Spoznajte súťažiacich na ostrove lásky. Je mi 27 let, jsem trošku krizi, ale hodnej a pozitivní typ. Mám gigantický svaly, jsem z nich nadšenej. Prvá věc, kterou si všimnu na ženách, jsou oči. Taková ta aura, že taká to charisma. Můj kryptonit je tmavé vlasy, světlé oči. Wow, zrovna rád dobývám. Já doufám, že tam najdu lásku svého života. Určitě věda před nás lásce. Love Island. Už teraz na Voyo.